Strana 11, cvičení 6: Přečtěte si zadání, no a samostatně vypočítejte, přerušte si video, za chvíli si porovnáme řešení. Tak máte, stihli jste obě dvě tabulky, nebo jste si vybrali pouze jednu? Jednu, nevadí tak já ukážu řešení a navrhnu způsob, jak jste mohli u toho přemýšlet. U moštu jste věděli, kolik stojí 1 litr. Takže získat cenu 5 litrů nebylo nic obtížného, protože jste to vynásobili 5. Když jste zjišťovali 8 litrů, násobili jste 8, 9 litrů, násobili jste 9. Ale u džusu to bylo obtížnější. Tam jste znali cenu 5 litrů. No, a abyste mohli vypočítat 8 nebo 9 litrů, museli jste si nejdříve vypočítat cenu jednoho litru. Čili těch 5 litrů jste vydělili, teda cenu 5 litrů, 5, no a potom jste tuto cenu násobili 8 a nebo potom 9 u perlivé vody jste znali cenu 9 litrů, takže jste se nejdříve museli vrátit k jednomu litru, tím, že jste, že jste to vydělili 9 a až potom násobili 5 a nebo násobili 8. Obdobně i u mouky, cukru a rýže. Tak jenom moje taková nápověda, kdyby náhodou někdo nevěděl, jak se to řešilo.